Strana 46, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte, kolik korun stály vstupenky. Takže kolik korun stála každá vstupenka, když co? Za vstupné se vybralo 8000 korun, počet diváků byl 200 korun. Takže jak se dostanu k ceně vstupenky, když celkový, celkové vstupné vydělím počtem lidí. No a tohle to vidělím jak. No, pomůžu si k tady tím krácením škrtáním 0. Tady dvě nuly, tady dvě nuly. Zůstalo mě 80 děleno dvěma, takže to je 8 děleno dvěma 4 a 0 k tomu 40. Takže v tomto případě jedna vstupenka stála 40 korun. 200 lidí si koupilo stupenku za 40 korun a vybralo se 8000. Jedna vstupenka stojí 40 korun. Tak, výborně. No a když na to tady tak koukám, tak všechno ostatní je stejné, takže vysiveme tušku papír. Přerušíte si video, něco si vyberete, něco vypočítáte a já vám potom postupně ukážu všechna řešení. Tak něco jste vybrali? Bez takže jdeme na Bčko. 2400 děleno 30, dvě nuly pryč, 24 děleno 3,8, takže tady stála stupenka 8 korun, C. -čko. 8100 děleno 90, 0 pryč, 810 děleno 9, 81 děleno 9, 9 a 0 k tomu. Takže tady stála stupenka 90 korun, to jsme teďka D. -čko. 5400 děleno 60, 0 pryč, 540 děleno 6, 54 děleno 6, 9, 0 k tomu. 90 korun stojí stupenka v úloze D, stupenka z úlohy E, 9000 děleno 30, to je jako 900 děleno 3, 9 děleno 3 je 3 a 2, nuly k tomu, takže tady byla drahá stupenka, tady byla za 300 korun, no a F... 10 tisíc děleno s tém, dvě nuly pryč, takže to je 100 děleno jednou, rovná se 100, tak tady byla stupenka za 100 korun. Máte správně vypočítáno? No tak to je fajn.